Basánu to včera bylo hodně slabé a dnes to má být ještě slabší, tak přijíždíme do Dolomit, kde mají být neskutečné dostupy až 4000 metrů. Startuji z lokomotivy a je to hodně náročný start. Je to tam moc prudké, takže když si člověk rozloží křídlo, tak musí jít dolů. Dávám si ho na pěšinku a s mírným větrem v zádech na podruhé startuji. Cestou na Marmoládu potkávám svého kamaráda Enza. Jaká je asi tak šance, že bude ve stejný čas na stejném místě a ve stejné výšce? Nemá vysílačku, tak na sebe aspoň voláme při letu vedle sebe a domlouváme trasu. To je pecka tady! Ale máš vysílačku! Vzhledem ke skvělým podmínkám natahujeme až daleko za Marmoládu a pak se teprve vracíme na obvyklou trasu za tím údolím. Já vím! Je to dobře stoupá! Teď letím bez píru. Ty taky letíš bez píru? Máš speed? Já taky ne. Letíš o dost rychlejc teda. Já musím furt šlapat, no. Nabírám zase krásnou výšku, takže mi to vyjde na přeskok do dalšího údolí, kde jsem ještě nebyl, což mi navíc natáhne trojúhelník. Enzo pokračuje klasickou trasou, takže se naše cesty bohužel rozdělují. Potkal jsem Enza, to bylo úplně kouzelný. Měl se to vlastně úplně náhodou, prostě letím, najednou tam zelený Venus, kluk se zelenou helmou, stejnou jako mám já. A byl to Enzo. Tak jsme letěli kousek spolu, on to pak do toho dalšího údolí neskočil, ale třeba se ještě potkáme, no. Buď to sem taky skočí, anebo já to pak přeskočím zpátky, tak věřím, že se ještě potkáme, ale bylo to úplně nádherný setkání. Nemá vysílačku, tak se zase bezvali z padáků a byla pecka. Tak doufám, že ho ještě potkám. Vzhledem k výborným podmínkám letím velkou část trasy na plném spíru a doletám až na konec údolí k Moeně. Ale cestou zpátky dělám špatné rozhodnutí a zapadnu do kotle. Ten je sice nasvícený a nafukovaný, takže to vypadá, že by měl fungovat, ale kotle prostě nefungují. Stoupáky se trhají už na hraně, která kotel ohraničuje a do něj nic nedojde. Vyzkoušel jsem si to už letos v Késenu, kde jsem do kotle taky zapadl. Nakonec kotle vylétám, na jeho hraně se skutečně zvedám a začínám se vracet ke startu. Ale už se připozdívá, podmínky zeslábly a vesmír už se mi vytočit nedaří. Na přistávačku to vychází v pohodě, ale u nasvícené stráně pod startem, kde jsem se před 14 dny zvedal i pozdě odpoledne, už dnes nic není. Měl jsem plán se ještě vyzvedat a od startu letět doprava, což by trojúhelník ještě trochu natáhlo. Ale i tak jsem maximálně spokojen. Oproti šudlačce včera v Basánu jsou čtyřkové stoupáky do 4000 metrů přece jen jiná písnička.